Tohle je Prostor X a mým hostem je poslanec a předseda hnutí Trikolora Václav Klaus. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Byl váš sněm před několika dny, možná už týdnem, mimo jiné i prvním krokem ke spolupráci s hnutím ANO. Pan exprimátor Vokřál tam o tom velmi, velmi otevřeně mluvil. Tak náš sněm byl hlavně ustavující, čili vznikla Trikolora, čili to na to bylo hlavní. Bylo tam hodně stovek lidí i na tom náměstí, i na tom kongresu, takže myslím, že řada těch novinářů byla tak dva dny zamražená, referovala neutrálně až pozitivně. Určitě se to vydařilo, spousta jako význačných zdravic hostů mezinárodních. No a co se týče pana Vokřála, my jsme zvali všechny parlamentní strany jako ze slušnosti a z nich teda odpovědělo ANO, že vysílají místo předsedu. No, tak v tu chvíli těžko jim můžete fakt jako říkat, že tam nemá jezdit nebo nemá vystoupit. Vystoupil velice vstřícně a pak zase... To zní jako, kdybyste mu býval byl chtěl zabránit v tom, aby vystoupil. No, rozhodně nechtěl, jenom tím říkám, že takové ty novinářské spekulace, kdyby tam přišel někdo z jiné místopředseda z parlamentní strany, tak také vystoupil s nějakou zdravicí. Pan Vokřál tam nicméně řekl, nabízí se zde potenciální spolupráce v budoucnosti, kde vy, jako hnutí Trikolora, budete reprezentovat společnost s cílem stavět na vzdělanosti a ekonomice této země. A právě v těchto principech vidíme možnost nově vznikajícího subjektu pro další spolupráci na budování této země. Jste připraveni spolupracovat s hnutím ANO? Tak když tak si pozvěte mluvčího pana Vokřála, aby interpretovali jeho slova, čili my skutečně chceme vládnout. My skutečně ten náš program, který stojí na třech pilířích, bohatství vzniká z práce. K tomu se dostaneme. Tak ho chceme prosadit. My to jako neděláme, aby jsme chodili do parlamentního bufetu a byli moralistickou opozicí, čili my chceme vládnout a s tím, s kým prosadíme největší část našeho programu, s tím vládnout zkusíme. Čili já teďka nejsem vůbec v pozici, ještě jsme v těch průzkumech nepřelezli 5%, abych říkal, tady pan Vokřál, nebo tenhle ten, nebo tamhle ten něco. No, tak pan Vokřál vstřícně nám mile vystoupil, lidé zatleskali a odjel je z jiné politické strany. Já jenom, jestli si můžu tedy přeložit a vaše slova, tak vy připouštíte spolupráci s hnutím ANO na nějaké příští vládě. Je to něco, co by pro vás bylo... Já připouštím spolupráci s jakoukoliv parlamentní stranou, se kterou prosadíme výraznou část našeho politického programu. I s komunisty? Tak to jsou vaše interpretace. Já se ptám, vy říkáte jakoukoliv parlamentní stranu. Tak se podívejte na náš program, podívejte se na průřez toho programu s těmi některými dalšími stranami a s některými je to z programových důvodů vyloučené, že bychom něco prosadili, jo, pokud si nezmění nastavení těch hlav, čili všechno ostatní jsou spekulace. No já jenom, to není spekulace, to je to, co říkáte. No ale já třeba, když jsem zrušil povinnost, se mi podařilo pár věcí v tom parlamentě z opozice zrušit povinnost těch dvouletých dětí, aby je ty obce museli přijímat do školek, tak proti poslankyni Valachové hlasovali i komunisti. No tak mám v tu chvíli jako vyletět ze sálu komínem, nebo... Ale hlasování nad návrhem je něco jiného, než vládní spolupráce. A vy když říkáte... My žádnou vládní spolupráci nyní neděláme, hlasujeme proti této vládě, co bude v příštích volbách, to nevíte ani vy, ani já, kdo se tam dostane, kdo se tam nedostane, kolik kdo bude mít hlasů. Já znova říkám, že děláme celou tenhle ten sněm a všechny ty aktivity proto, abychom prosadili náš program. To je všechno. To je sice pravda a poslední otázka k tomu, ale na druhou stranu vidím průzkumy, kde má hnutí ANO trvalé 30% nebo přes 30%. Čtu ty slova pana Vokřála, který řekl to, co řekl. A vy jste mimo jiné před 3/4 rokem asi jsme spolu mluvili a vy jste mi řekl, že vlastně vás už ta práce ve sněmovně tak jakoby nebaví, nezajímá, ale že vás zajímá exekutiva. Vy teď jste to řekl, že chcete vládnout. Ano. Tak jakoby ta reálná možnost, pokud jsou tu situace. V průzkumu veřejného mínění to je něco jak fotbalový rozhodčí v 3. A třídě. Jo? To zrovna není jako věc, na kterou bych se upínal. Myslím, že byste neměl ani vy. Z hlediska toho, helejte se, kdybych chtěl být hnutí ANO, tak tam jsem a nezakládám Trikoloru. Hájí něco jiného, my chceme zrušit biopaliva, my chceme zrušit dotace a tak dále. Máme tam spoustu programových rozepří, čili já to ale teďka nechci dělat politiku tím stylem, že tohle to jsou darebáci, s těma nikdy nefudem, když ještě máme 3,5%. My se staráme o sebe, propagovat náš program mezi lidmi. Když bude mít hodně procent, tak z toho programu prosadíme hodně. Když bude mít málo, tak se s náma nebude nikdo bavit. Já bych byl radši za tu variantu za A, protože kvůli tomu to děláme, aby jsme to jak do těch zborven, tak těm živnostníkům, tak těm policajtům a tak dále doručili.
Poslední dva roky jsem mohl na vlastní oči sledovat politický vývoj republiky zevnitř. Tato děsivá zkušenost vidět divadýlka pro veřejnost a noviny, neřešení příčin problémů, stárnost a pokrytectví, hloupost a osobní zájmy. To jste řekl. Vy jste byl skutečně zděšen v Poslanecké sněmovně. No tak tou tupostí, stádností a tím pokrytectvím jsem byl skutečně zděšen. Vašich kolegů, poslanců, poslanci jsou tupá a stádní? No tak z Foxa poslanců je velice tupých a velice stádních, to jako nebudu se nebudem zastírat. Kteří třeba? Není to trošku urážlivé? Tak není to urážlivé. Na základě demokratických voleb? No to je, já respektuji, na rozdíl od některých jiných, fartají všechny voliče a proto respektuji i jejich zástupce ve sněmovně. Na druhou stranu, že se ve sněmovně z velké části odehrává teatr na prostých marginálích a mezi tím se nám sem tužené institut strpění cizince, tu se zvyšují daně, tu máme schodek 50 miliard ve chvíli, kdy je ještě nulová nezaměstnanost a nikdo to neřeší, to je pravda, ne? Teď znovu kritizujete tu vládu, která vám tak trochu nabízí, jejíž hlavní strana vám tak trochu nabízí spolupráci. Tak zase, kdybyste byl jako fér a jenom nedělal rozhovor, tak si všimnete, že pokaždé, když tato vláda žádala o důvěru, tak jsme byli proti, pokaždé jsem k tomu vystoupil. Ale to jistě, a řekl jsem z věcných důvodů. Tady je možná ten jeden rozdíl. Já kritizuji pana ministra Plagu, jestli se na to třeba zeptáte. Dojdeme ke školství. No, za jeho maturitu z matematiky a tak dále. Už se na něj chystám samozřejmě a půjdeme do něj, jo? Ale to jsou věcné věci. Já se snažím ty ostatní strany kritizovat věcně a s dovolením vynechávám takového nějakého nemocného syna kriminální věci, já se omluvám. Proto to možná vypadá jako... Kritizujete věcně, ale říkáte, že vaši kolegové jsou tupí a stádní. No tak to je jako celkové hodnocení toho zboru je skutečně z velké části takové. Strana, za kterou jste byl zvolen, je v té sněmovně od 90. let a dost dobře určovala to, jakým způsobem se ta politika vyvíjela. To je přece taky pravda, nebo ne? Cítíte tenhle ten část zodpovědnosti? Za koho? Za ODS? An? Já za ODS žádnou zodpovědnost necítím, to bych za ní měl cítit. Já jsem z jiného subjektu, z ODS jsem byl vyloučen a o tom si tady pište komentáře na Reflexu. Ne? Vy jste byl součástí toho divadýlka. No tak já, každý svůj dá za sebe, tak se podívejte, jak já jsem hlasoval, jak já jsem hovořil, co jsem prosazoval ve sněmovně a pak to kritizujte, jo? Ale tohle jsou takové obecné řeči. No. Paní europoslankyně Maxová, já jsem tu s ní mluvil nedávno i právě o té možné spolupráci. Jo? Ona se proti ní tak trochu, ona je z ANO, tak trochu vymezila a říkala, že některé vaše výroky jsou homofobní. Máte pocit, že jste třeba homofob v určitém pohledu? Rozhodně nejsem žádný homofob, to bych si dovolil jako... To se rovnou omluvte teďka, až začnete příště mluvit. Za druhé, paní poslankyně Maxová byla jedna z těch aktivistek, která tam hájila ty politické homosexuály s tím zákonem o manželství a tak dále. Hnutí ANO ji teda uklidilo do Bruselu teďka a úplně věcně jsem ji tam kritizoval několikrát, třeba i včetně tohoto zákona. Politické homosexuály, co to znamená? Omlouvám se. No tak normální homosexuálové, asi vy i já, máte mezi nimi spoustu přátel, spoustu z nich jsem zaměstnával, i teďka konec konců některé zaměstnávám, je to zcela normální, česká společnost je zcela vstřícná a tolerantní. Dávat nějaká další práva, která už nejsou, ani ty homosexuály nepožadují, je politický homosexualismus. Například, když se podíváte na registrované partnerství, tak teďka teda tady nás hlaví to číslo, ale je to naprosté minimum těch lidí udělalo to, co oni tak s takovým velkým humbukem prosazovali a prosadili. To samé se týká toho manželství. Čili to je skutečně záležitost úzké skupiny těch politických homosexuálů, kteří okolo to dělají politiku a nemá to nic společného s tím, že někdo má trošku nějakou jinou sexuální orientaci. To není žádná chyba, ale ani žádná přednost. Politický homosexuál je politik, který je homosexuál? Dobře, to překládám. Ne, to je ten, co dělá z nějaké sexuální orientace politiku. Vy jste řekl, to je politický homosexuál. Vy jste řekl v DVTV přidávat homosexuál další všemožná práva už je politika některých politiků s jinou orientací. Prosím. S jinou orientací. To není s jinou orientací, no prostě už je to politika. No. No ale to je přímá citace. Je politika některých politiků s jinou orientací, to jste řekl v DVTV? Tak to je nějaký přepis, nevím, tak to jsem to nikdy neřekl ani nemyslel. Myslel jsem, že ty, co dělají z toho politiku, jak už je to politický homosexualismus a netýká se to toho, že má někdo nějakou jinou sexuální orientaci. Zaplať pánbu, Česká republika od roku 61, když to přestalo být trestné, nebo od kdy je velice tolerantní, vy tady v redakci, já, každý, nikdo s tím nemá žádný problém, nikdo to neřeší. A když paní Maxová třeba říká,
že jde o narovnání práv v rámci toho manželství. No tak já s vámi v zásadě nesouhlasím. Vystupovali jsme tak ve sněmovně, podepsali jsme návrh s kolegyní Majerovou, že manželství je svazkem jednoho muže a jedné ženy, aby byl ústavní, a máme v tom zásadně jiný názor. Podle mě paní Maxová rozděluje tuto společnost. A když třeba Patrik Nacher, kolega z ANO, navrhuje zvýšit práva, aby byla jaksi na úrovni tomu manželství, ale neříká tomu manželství. To je taky příliš. Tak Patrika mám rád, dneska ho myslím uvidím i večer na jedných narozeninách, ale v tomhle tom myslím dělá trošku užitečného idiota a není to od něj moc chytré, protože ten názor má být principiální. Ale ten principiální názor tedy z vaší strany je, když to otočím s dovolením. No, můj principiální názor je ten, že homosexuálové mají už veškerá práva. Ale mají jich mít než heterosexuálové. No to nemají. To mají, jinak by je nebylo potřeba narovnávat. To říká, no, ale to, když paní Maxová chce něco narovnávat, tak to ještě neznamená, že to je písmo svaté, že to je pravda. Jo? A když to chce pan Nacher narovnávat? Když něco řekne pan Sládek třeba, tak to ještě neznamená, že má pravdu, nebo když něco řeknete vy. Jo? Už mají dost prav. Mají naprosto veškerá práva jako kterýkoliv jiný občan, a lidská práva jsou založena na to, aby vám někdo něco nedělal, nikoliv aby vám někdo něco dal. Jo, to je základní jako rozpor mezi lidskými právy, jak je, když se tomu říkalo, negativní, jak je chápou staří liberálové, a mezi tou postmoderní levicí. Jo? Do ústavy zavedeme definici manželství jako svazku muže a ženy. To je z vašeho programu, ke kterému se pomalu dostáváme. Oba jsme to podepsali, nebo ti dva poslanci, co jsme ve sněmovně. Má tohle šanci projít podle vás? Tak je, hlejte se, my neděláme věci podle toho, jestli to má nějakou velkou šanci projít. My v tom našem programu máme řadu věcí, které podporuje třeba 20% obyvatel, nebo 16, nebo 40. A já bych rád občanům slíbil, že to budu hájit stejně. Protože takhle se politika má dělat, máte nějaké názory, zastupujete nějakou skupinu lidí, neříkám, že třeba zrovna vás, a tímto to hájíte. Buď nešikovně, nebo šikovně, to už je jako každého schopnost, ale prostě hájí to zásadově. No. Proč je potřeba zavést to do ústavy? No tak protože ta společnost se tak posouvá, že to začíná být politickou diskuzí. Před 20 lety by vás to nenapadlo, že něco takového se má dávat do ústavy, protože to každému připadalo naprosto samozřejmé. Teďka už, když se zpochybňuje lecos, už není tatínek a maminka, ale je rodič jedna, rodič dvě v některých zemích. Ministrně Maláčová do těch jeslí tam poslali ten metodický pokyn, ať si ty holčičky nemají hrát fanenka, ale neměli stereotyp. No tak tu chvíli. Jaký metodický pokyn? Tak metodický pokyn, najděte si interpelaci paní poslankyně Majerové. Vymyslíte, já mám pocit, jestli nemluvíte o plánu péče o děti v mikrojeslích, je to no, ono? No, takže v této době už to začíná být prostě... Já se ptám, jestli to je ten dokument. Necháte mě dovolit? Ano. No, tak v této době už začíná dávat smysl dát si do ústavy, že manželství je svazkem jednoho muže a jedné ženy, my proto budeme hlasovat, kolik tam bude poslanců, to se uvidí. Jde o ten plán péče o děti v mikrojeslích z Ministerstva práce a sociálních věcí. Teď to říkal vám, interpelovala to paní poslankyně Majerová, ta to nastudovala, měla to v ruce, tak já vám teďka tady nemůžete vyslýchat, jako, co je na straně 13b nějakého dokumentu. Tam se s dovolením píše, děti jsou vedeny k vědomí odlišnosti mezi lidmi s důrazem na potírání předsudků u mužích a ženách. To je podle vás ta indoktrinace? Nebo ne, ta indoktrinace je tam jiná. Najděte si tu interpelaci, teďka já zkoušel, co bylo v Reflexu v roce 1998 na straně 16. Jo? Tam se přímo říká, neříkáme, že nějaká hračka je jen pro chlapce nebo dívky. A mluvčí MPSV k tomu, co vy říkáte. A vy to říkáte opakovaně. Ty jste to říkal několikrát na té vaší cestě po Ústeckém kraji, jestli se nepletu. Tak mluvčí pro aktuálně řekla, že nic takového se údajně neděje, že děti si můžou hrát. Ten metodický pokyn vytvářeli nějaké, že tam skupiny osob, které se jaksi věnují politicky tomu genderu. Je to velice nevyvážené a je to další furlom do toho, jak si normálního světa, že už dětem ve školkách a v jeslích se bude jako cvát nějaká odlišná nebo neutrální genderová identita. A to se někdy... Já jsem s dovolením proti tomu. Vidím spoustu věcí po světě. Asi jste viděli, možná to bylo i na vašem Reflexu, nebo to bylo v Echu možná, jak zakázali holkám nosit sukně v Anglii, aby to bylo unisex. Dívky se bouřily. No ne v Anglii, na jedné škole v Anglii. Necháte mě domluvit, no. Asi ty, co měli hezký nohy, tak se jim to zvlášť nelíbilo.
přišli stejně v sukních a škola volala policii a zavřela bránu. No. Tak já v takovém světě žít nechci. Některé věci jsou normální, budou platit 1000 let, budou platit 100 000 let, dokud budou poslední zástupci homo sapiens na planetě a žádní šílenci, genderoví, klimatičtí ani jiní to nemají měnit. My jsme proti tomu. Já se vlastně jenom ptám, jestli tohle to, o čem mluvíte, jestli to už se někde jako reálně děje, nebo jestli jenom se toho jakoby obáváte. Protože to, co říkáte, jsou taková silná slova, že já mám pocit, že už se to děje, ale vlastně neslyším ty příklady. Tak tadyhle migrace, že jo, no tak vždycky to někdo, kdo stojí proti tomu, tak a co konkrétně, tak teď to doložte úplně přesně, ne? A když to nic není, když to jenom dává právo, aby. No tak ta salámová metoda, kterou postupuje ten protivník, samozřejmě to dělá krůček po krůčku a fakt nakonec už to někde jde, než ta společnost byla předtím. No, tak já s dovolením patřím k těm, kteří se jakoby málo bojí, takže proti tomu třeba mluví hlasitě a samozřejmě, aby vás lidé slyšeli, tak musíte mluvit trošku emočně, jo? Když to jenom napíšu 50 cizími slovy, odvornou stať. No, když máš odvrnu, stát mě vyhodí, jo? Jako třeba toho pána, co popsal psychiatrické problémy té Gréty, jo? Tak ten byl nějaký předseda. No, ale toho komise, nevyhodili, toho jeho kolegové, a tam to nebylo tak, že by ho vyhodili z nějaké práce, tam se no, usnesla odborná asi, společnost. No, tak je to tak asi na úrovni, jako kdyby váš pan redaktor trošku měl nějaké jiné názory, než nám máte vy, a fakt ho tady jste vyhodili z redakce, no, tak fakt si můžeme jako spekulovat, že vlastně se nic nestalo, že to bylo v pořádku, no. To je asi trošku rozdíl, ne? Že tady je nějaký zaměstnanecký poměr a tam no, to bylo to je jedno, no, šéf odborné společnosti. 30 let to dělal a teď to nedělá v jednom rozhovoru, ne? Tak buď jako teda ano, celých 30 let byl špatným psychiatrem. Ta kritika na něj údajně byla dlouhodobější. Já se ho nechci zastávat, protože já ten případ jak si nehájím a o Gretě, ať si říká každý, kdo chce, co chce, jenom jak no, si to zastávám. Vy když jste řekl, že mluvíte emočně, Tak samozřejmě jako záleží na tom, jestli je to pravda nebo ne, protože no, tak to není pravda, co říkám, nebo co máme v programu. To já neříkám, problém. Že to není pravda. Já se ptám, jestli to no, jestli to, že se někde za slovíčko, že řekla tisková mluvčí tamhle někde ze socialistického ministerstva něco jiného a snažíte se mi podsouvat, že je to díky tomu pravda, já jsem něco řekl. No tak já mám jiné názory než ministryně Valáčová. Ale to není o názory. Já mám jiné názory než mají norské fondy, které tady s obrovskými finančními prostředky podporují nějakou agendu. Týkající se třeba péče o děti. Já si myslím, že dokonce ze zahraničí by to nemělo být financováno. Takže logicky. Vy jste teď v tom Ústí na několika akcích řekl, že už v některých těch školách se prosazuje to, že ty děti si nemůžou hrát, že holčičky já si nemůžou hrát. Já jsem řekl, že to je z toho metodického pokynu. No a že už se to děje. No dobře, tak ale vy nevíte, jestli se to děje. Není to, no tak. Už toto ministerstvo chce, trošku umožňuje. Samozřejmě, že tamhle v Ústeckém kraji to není, že by je zabili, že jo, v té školce, ty občané místní, když je tam vidíte. Ale v některém tom větším městě už tam do toho vstoupí ty aktivisti, už trošku tu ředitelku zastraší a třeba už to tam pomaličku prosadí. Takhle to v tom školství jedna věc za druhou. A teď popisujete nějaký reálný případ? Ale to jsou zase vaše nějaký ty tak ministerstvo vydalo pokyn, který k tomu víceméně navádá. A vy říkáte, jo? Že někdo někoho zastrašuje. Já se ptám, kdo koho zastrašuje. No tak už je to tam napsané, já jsem učitel, tak to samé už je to v průřezových tématech, jo? Čili ta škola už to má učit nějaké tyhle ty podle mě pavědecké šílenosti. Samozřejmě řada těch ředitelů to ještě nedělá a čeká, až na ně ta Česká školní inspekce udeří a donutí je k tomu. Ale už ta situace k tomu nastává, ne? To je jedna věc za druhou. Zabráníme politické indoktrinaci žáků a studentů ze strany státu, neziskových organizací a dalších subjektů ve školách? Se má učit myslet, nikoli co si myslet. O to jde podle vás tedy. Samozřejmě. A to je to, tohleto je ta indoktrinace, kterou vidíte. Co myslíte? To, o čem jsme se doteď bavili, to ne, je ta indoktrinace. Ne, my se teďka vytáhli do nějaký případ a snažili se mě nachytat, v jakých jeslích někomu zakazovali hrát si s faninkou. Já se vás nesnažím nachytat, já jenom no, tak snažíte, no, tak to, ten rozhovor, jako, že vytáhnete nějakou drobnost a teďka mě snažíte, abych vám ukázal, jako v jakých jeslích jako jsem bral chlapečkovi autíčko. Já jenom říkám, že to, co vydalo ministerstvo, je naprosto za hranou toho, jak má fungovat normální svět a o co se má starat. Podporujeme zdravý patriotismus a národní sebevědomí. Chceme motivovat žáky, aby přemýšleli o naší historii i současnosti a cítili hrdost na ty, kteří obětovali svůj život nebo svobodu v boji za hodnoty Československa a České republiky. To je taky ve vašem programu. A to podle vás není indoktrinace svým způsobem? Tak my si myslíme, že samozřejmě vlastivěda, vlastenectví, to, že někam patříme, je základní součást hodnotové orientace, kterou by ty žáci měli mít. Tomu rozumím, ale je to taky indoktrinace, akorát jiného názoru.
No tak, toho, který tak je... Je to indoktrinace názoru, vašeho. Který drží, to není náš názor, to je názor, který drží tuto zemi v ohromadě. Jo? Protože když to ale nebude, je to i váš názor. Když to nebude, je to i můj názor. Když to nebude, tak ta země taky může přestat existovat. To není žádná samozřejmost a žádná nějaká jistota. Hmm. Za to umírali tisíce našich předků, aby jsme tu zemi a vládu nad ní tady udrželi v této kotlině. Takže na mě to tedy ale v tom případě působí tak, že ta indoktrinace vám vadí asi spíš u těch věcí, se kterými nesouhlasíte logicky. Je to tak? No tak zase, helejte se, to, že se ve školách má učit, to je taky můj názor, že má být maturita z matematiky, jo? Čili pak zase byste nemohl hájit názory žádné. Jo? Já si myslím, že školy mají zejména učit historické souvislosti a tak dále, aby děti hodně četly a samozřejmě vést je svým způsobem také k vlastenectví, ale zejména mají učit. Teďka mám pocit, že často nastává k tomu, že skutečně si jim říká, co si přesně mají myslet a já jsem proti tomu. Já vám to řeknu na příkladě. Teď jsme měli přednedávném výročí druhé světové války. Já jsem teďka žil v Ústeckém kraji, Habartov, dal jsem květinu tam k popraveným četníkům v Habartově ze září 38. Tak v málo českých školách se učí, na to, aby to bylo v nějakých osnovách, že první odsun byl odsun českého obyvatelstva ze Sudet. Koncem září, října 1938, 300 tisíc jich vyhnali, spoustu jich pozabíjeli. Za to daleko více už, já to nehodnotím, kdo to podporuje, už se učí o odsunu Němců po válce a jestli to bylo všechno správně a jestli to není kolektivní vina a tak dále. No, tak třeba, když čtete tyto řádky, tak já jsem proto, aby se učila ta česká historie kompletně. A samozřejmě z českého pohledu. To jinak nejde. Dostaneme peníze našich daňových poplatníků k dobrým učitelům a ředitelům a necháme je pracovat. To se dostáváme k tomu školství už detailněji. Kdo je dobrý učitel podle vás? Kdo to určí? No, tak zase, kdo je dobrý učitel? Kdo je dobrý učitel, ví každý ředitel školy. Takže by měl rozdělovat peníze ředitel školy? No, my tam máme, že chceme zachovat tarifní systém, aby ty lidé měli jistotu, ale že velká část toho navyšování by se měla skutečně jít do té nenárokové složky. Protože žádný krajský obřada, ani ministr, ani natož odborář to nerozhodne lépe než ředitel školy. Já jsem teda 17 let ředitelem školy byl. A když o tom mluvíme, my sypeme daňoví poplatníci, teda i vy, jestli tady máte plat, když jste říkal, že jste zaměstnanec, do toho školství o 40 miliard více než před dvěma lety. To je 40% do regionálního školství. A ty kantoři si dostali 10 a to školství se nezlepšilo ani o kousek. Jenom se tam změnil způsob toho financování na ten nesmyslný TH Maxový systém, ale to je asi moc odborné pro vaše diváky. Já jsem tu mluvil s profesorem Janem Sokolem, který mi mimo jiné říkal, že podle něj je školství něco jako černá díra. V tom případě vy asi s ním souhlasíte, že čím víc tam nasypete peněz, tak ty peníze se tam prostě nějakým způsobem ztratí, pokud se nezmění systém. No, takhle, to školství samozřejmě dokáže spotřebovat jakoukoliv částku, dvakrát vyšší. Asi stejně jak vaše redakce, jo? Když tady dostanete dvakrát větší budget, no, tak tady to okno bude víc natřený a tady to bude blejskavý, budou tady tři asistenti navíc, možná budete mít asistenta, ještě moderátora, ale ještě neznamená to, že ten rozhovor bude lepší. Že? Co to znamená, že tedy jako černá díra to je? Nebo je tam problém ten, že, no tak, že těch peněz jde příliš a nefunguje to? Těch peněz je tam asi dvakrát nebo dva a půlkrát víc než před 10 lety, když já jsem teda shodou okolností ještě před 5 lety nebo kdy učil. Takže to si klade otázku, jak jsme to vůbec mohli přežít, jo, v těch zvorovnách. A ty vzdělávací výsledky nebyly horší přitom. Odbory jsou hodně proti tomu, aby se odměňovalo podle toho, aby se nezvyšovaly ty tarify, ale aby se třeba to zvyšilo různě do bonusů, aby o tom rozhodovali ty ředitele. Jak s tímhle pracovat? Tak já vůbec smysl odborů jako na nějaké státní úrovni nechápu. Odboráři máte mít tady v novinách, aby vás nevykořisťoval tady Ringier, ne? Ale to jako... nemáme. Jo, ale jako státní odvory, to je přece naprostý nesmysl, jo. To vůbec, jako, vůbec nechápu, kde se jim baví, navíc české... Jako myslíte obecně třeba i takové ty Kovo a pan Středula a Českomoravská konfederace a no, tohle všechno je to, odbory, je to věc, je odbory to, ve Škodovce je to, nedávají smysl? Nebo zdravotnické odbory? No, ve fabrice jo, jako odbory jsou tam kapitalista a odborář, ale takový ty státní odbory je trošku zvláštní věc. Takže odbory třeba lékařské vám taky nedávají smysl?
No tak příliš ne, když je to vůči státu, ale zejména ty české odbory, co si budeme povídat, to je takhle svázáno s Českou stranou sociálně demokratickou, čili já jsem byl dlouho v tom školství, takže když byl sociálně demokratický ministr, tak to jako bylo v klidu, a když byl nějaký jiný, tak jako hned byla stávková pohotovost, no, takže asi nemůžete ode mě čekat, že by byl nějaký velký fanoušek odborového hnutí. No a nicméně oni teď vyhrožují stávkou kvůli tomu, jak se přidávají nebo nepřidávají peníze učitelům. No tak já vám znova říkám, že drtivá většina toho nárůstu by měla do škol mířit v nenárokové složce, a druhé vám říkám, že stát prošustruje 40 miliard korun, které by měli dostat učitelé. Protože kdyby to bylo spravedlivé, tak na žáka už teďka vychází snad 80 tisíc korun. Ty školy dostanou 40 často nebo ještě méně, ten zbytek sežere ten systém, kraje sanují své poloprázdné školy. A co by se tady mělo systematicky změnit, když říkáte, že se tam vyhodí 40 miliard? No tak já jsem se snažil zrušit tenhle ten zákon ministryně Valachové o tom změně financování. Teďka je tenhle ten nárokový, který bude vyžadovat dalších 9000 učitelů, které vůbec nemáme. To je přímo v odůvodnění stanoviska vlády, a já bych byl pro to, aby se raději přidalo těm učitelům, aby ten ředitel, co má plnou školu nebo aspoň slušně zaplněnou, měl dostatek peněz, mohl pracovat, mohl někde udržet toho chemikáře, nebo když tak přetáhnou, kteří vůbec nejsou, a tak dále. Zpřísníme zakládání a kontrolu fungování politických neziskových organizací, a to zejména pokud jde o jejich financování ze zahraničí. Jaké neziskové organizace máte na mysli? Co jsou politické neziskové organizace? Tak neziskové organizace jsou normální. Já jsem s FC pod Sněžkou, bydlím na třeba Horská služba, ne? Tam, když si zlomíte nohu na sjezdovce, tak tam nevyjede sanitka, ale ty chlapi vás vezou dolů, tak tam asi jako chápeme ten smysl. No a pak je spousta neziskovek, já teďka zase tady nechci jmenovat, že tam mě začnete tady něco vytahávat, který dělají politiku. Jo? Tak zkuste nějak jmenovat, já si to neumím představit. Tak ježiši, tak Člověk v tísni dělá politiku, Eduin dělá politiku ve školství, jen všechny tyhle ty začleňovací a integrační, to jsou všechno organizace, které často lezou po ministerstvech a prosazují nějakou agendu, lezou do škol, aby tam dělali politiku a tak dále, čili to jsou politické organizace. No. Tak my teďka dáme návrh jakoby změny rozpočtu a těmto organizacím navrhneme 0 KČ z rozpočtu, takže tam ten seznam uvidíte, pane redaktore. Já myslím, že zrovna Člověk v tísni, ale je z většiny dokonce snad z absolutní většiny, financovaný ze soukromých zdrojů a z darů. Já vám říkám, že s váma nebudeme diskutovat o jedné nebo druhé neziskovce. Dáme seznam neziskových organizací, které podle mého názoru jsou politické a mají mít 0 KČ ze státního rozpočtu. Čili chcete dělat politiku, tak máte být nějaký partaj a nikoli se tvářit jako neziskovka, brát peníze z ciziny, brát peníze ze státního rozpočtu a fakt v jádru dělat politiku. Já vlastně nevím, jak ty neziskovky tu politiku dělají. Jde vám o nějaký lobbying, o nějaký nátlak? Nebo tak samozřejmě je to lobbying, je to personální propojení na různých ministerstvech, na ministerstvu školství, často už třeba v některých částech ministerstva nejsou žádní pracovníci, že by byl takový ten úředník státní, který tam má hájit, ale už jsou tam skutečně jenom různí aktivisté z těchto neziskovek a skutečně dělají ovlivnění politiku toho ministerstva. Ministerstvo zrušilo přednedávnem ty odborné gestory těch jednotlivých předmětů pro základní školy, to jsem taky interpeloval a prostě jsou prorostlí už s touto věcí, zúčastňují IMRVR, víte, v parlamentu, když se něco projednává, tak vám posílají dopisy, když paní Maxová prosazuje sňatky homosexuálů a adopce dětí, tak tam je 16 takovýhle neziskovek mi píše a pobíhá tam na různých kolatých stolech, no tak to je politika, ne? To není žádná, jako, že by pomáhali tamhle chudému homosexuálovi na Ústecku. A když se třeba Člověk v tísni, když se k němu vrátím, zabývá exekucemi a chudobou, pomáhá jim, oni mají v regionech kanceláře, kde pracují s těmi dlužníky, tak je pak asi logické, že když se jedná o změně insolvenčního zákona, o exekucích, takže tam třeba mají nějaké připomínky, nebo ne? To by neměli mít? Promiňte, ale já taky jako páchám nějaké dobro, akorát teda o tom nežvaním, protože když někdo dělá dobro, tak o tom má mlčet a má to být mezi ním a jaksi jinak to není dobro, ale marketing. Jo. Ale tak když to dělám, tak prostě se snažím někomu pomoct, buď to vyjde nebo ne, a nebo dělám politiku, když tady sedím a předkládám zákony, ale není možné prostě tohleto směšovat. Zabráníme politickým aktivitám ze zahraničí placených organizací působících v našem neziskovém sektoru.
To je taky z vašeho programu. No tak samozřejmě, tak spousta té agendy je placená dílem s norskými fondy, Sorosovými fondy a dalšími organizacemi, cizími zeměmi. Tak tady minimálně by mělo být jasné, když ten člověk vyleze do televize a mluví tady, tak aby tady měl, jsem agentem norského království. To je inspirace z Maďarska, tam je ten zákon anti-Soros. To je skoro přímá inspirace. Ale je to fér, jo? Je to fér. Ne, protože, já se ptám. Helejte, představte si, že by Trikolora měla peníze z Ruska. Jo? No tak se všichni zvlázníte a pokaždé, když tady budu půsu s váma v tom rozhovoru, tak tady budu mít jako ruský agent. Jo? Prostě, že určitě teda to říkám proto, že můj chlebodárce mi to říká. My nebereme ani halíř z ciziny, ani ze Slovenska, ale zrovna tak to musí platit na ty ostatní. A pak, když je nějaká organizace a jsou politické strany, myslím, že jsou tři, které kdyby neměly financování ze zahraničí, tak neexistují, tak jsou v krachu v českém parlamentu, to si sami zjistěte, které to jsou. A já si prostě myslím, že to správné není a minimálně to občané mají vědět, když fakt jako vyleze ten jejich předák a něco někde povídá nebo pokřikuje na náměstí, tak by to mělo být jako, no, ale... Takže všichni tyhle ti aktivisté a různí lidé z neziskových organizací by měli mít napsáno, beru peníze z tohoto fondu, beru peníze z tohoto fondu a podle toho by měli mít přístup třeba do médií. Podobně. Ale do médií, ať mají přístup, ale ať je jasné, koho zastupují. Jo? Tak tady je také... Jako ale prostě... to, že oni berou peníze třeba z těch norských fondů, znamená, že zastupují Norsko podle vás? Nebo koho zastupují? Tak když třeba dostanete 40 milionů z norského fondu, tak to už máte dobré většinou živobytí v té neziskovce, no tak logicky asi těžko budete hájit zájmy nějaké opačné nebo jiné, ne? Takže hájí zájmy Norska? Samozřejmě. Ale to Norsko tu přece rozděluje ohromné množství peněz, takže všechny ty neziskovky hájí zájmy Norska? No tak když dostávají peníze od nich, tak samozřejmě je svým způsobem hájí. Tak já nevím, komu patří tady váš reflex, asi panu Křetínskému, ne? Tak asi taky nevysíláte vouden reportáž, jaký tam jeho elektrárny a jak to přesně všechno je, ne? Tak jste stichá, protože je to váš člověk, který vás platí, ne? Já rozhodně nejsem stichá a ty rozhovory tu byly, takže si možná můžeme pak dohledat spolu. No ale je to celá normální, jako takhle to na světě funguje. Vy jste zmínil to... Na našem Facebooku Trikolorovým, když toho člověka, jak si tam máme, tak taky nefíše proti Trikoloře, ne? No. Jste zmínil to financování z Ruska. Mě to zaujalo, protože novinář Jaroslav Kmenta, vy asi víte, o čem mluvím, napsal na Facebook zprávu o tom, že váš think tank, který se jmenuje, jestli se nepletu, Centrum občanské svobody, je to tak? Sídlí na Praze 9, na adrese, respektive na domě, který vlastní podle něj ruský oligarcha, respektive ruský podnikatel. A sídlí tam jeho firma Jugra Alliance, SRO, a sídlí tam mimo jiné třeba taky Česko-ruská obchodní komora, což je spolek. No. Podle něj to není náhoda. On vás dokonce tam nazval jaksi ruským, že to je ruský zájem. Já řeknu jednu věc, tohle je naprostá prasečina. Jo? To je kancelářská budova, ten pán je Armen, teda navíc, který mu to patří, to není Rus, ale jako budíš. A podniká v Rusku, je to tak? No tak jo, ale je tam asi 60 firm, sídla tam Česká hospodářská komora taky mimo jiné. Jo? Jsou tam střední, malí, normální české firmy, my jsme tam měli kancelář. Já vůbec jako... Jako, jak by mohl dosledovat, jako já když budu teďka tady na oběd do hospody, že je 12, jo, my to přetáčíme ten rozhovor, tak já si mám zjistit, jako, jestli ta hospoda nepatří tamhle nevím komu. Jo? A jako špekulovat, nebo když někde svým v hotelu, tak si mám jako věc světinu, kdo je vlastníkem jako hotelu, jestli tam náhodou nemá nějaký podíl, nějaký pán, který kdysi měl i něco jako v Rusku, to je přece na hlavu, ne? Jako... Já nevím, já jenom říkám, že pan, že pokud někde sídlíte a tam asi jde otázka... Tak já si myslím, že to je naprostý fašismus od tohoto pána, kterýho jste citoval, jo? Je to fašismus. No tak ten člověk, tady je já několik let, jeho děti tady chodí do české školy, mluví česky. Je to člověk jako každý jiný a Bělorusové, Ukrajinci, nevím kdo všechno, jsou občani jako každý druhý a já odmítám, aby bylo takový to jako nenakupujte u těchhle a u tamtěch. Já jsem to vůbec neřešil, ani to řešit nebudu, jo, upřímně. Jo? Ten člověk tady platí daně, má registrovanou firmu, my tam platíme nějaký směšný nájem za tu kancelář, proto tam taky jsme, nebo teďka už tam nejsme, teď jsme se přesunuli na malou stranu. Ano. To je pro zajímavost zase Ital, myslím, majitel té budovy, jestli se nepletu, ale taky jsem to nezjišťoval. V té budově je hotel.
No. Já jsem si to zjišťoval. No, výborně, jo. Ale jakoby, to je přece naprosto jako nehorázný, ne? Takhle jako útočit na takového člověka, co on s tím má co společného, jak za to jako, jo, tak... Ale oni neútočí na něj, on si asi může dělat, co chce, oni útočí na vás. Že no, tak jste... jako útočí, protože říkáte, že tam další člověk, když přijde, tak si řekne, tak já si tam tu kancelář nenajmu. Sice cena je slušná, je tam zadarmo internet, dobře se tam parkuje, je to na metru, ale já tam radši nefudu, aby na mě nějaký gauner nevylezl, že jako jsem u Arména jako v kanceláři. Hmm. Tohle to je, prosím vás, pěkně jako naprosto nechutný atmosféra ve společnosti. Vy jste ho dokonce nazval lůzou na Facebooku, když jste na to reagoval. No, tak on to psal víc lidí, no tak to je skutečně jako věc týkající se lůzy. Takhle jedná lůza. Koho tím myslíte? Tak když někdo útočí na někoho kvůli barvě pleti, nebo kvůli národnosti, tak je to lůza. Jestli jste tím myslel jakoby novináře, nebo ten způsob práce, nebo rozumíte? No tak vůbec tohle ten útok. Jako mně to přišlo vůči tomu a té rodině a tomu člověku taková jakoby prasečina, je to prostě tohle dělá lůza. Jo? Takhle se chová lůza. Váš pan otec, pan prezident Klaus, je předseda odborné komise pro zahraniční politiku v Trikoloře, ano, je to tak? Je to tak. Bude za vás kandidovat do sněmovny, nebo plánujete nějakou politické angažmá pro něj? Myslím, že už asi sedmkrát řekl, že nikam kandidovat nebude. A... Já se ptám. No, tak se zeptejte jeho, až tady bude, už to asi sedmkrát zmínil, je předseda odborné komise, myslím si, že i to zastoupení zahraničních hostů a na tom sněmu bylo na úrovni. Teďka budeme dělat další nějaké týden od týdnu politické věci týkající se zahraničí. Má obrovské zahraniční renomé. Myslím, že každá jiná strana by nám mohla závidět. Stejně jako našeho policistu, našeho stíhacího letce pro armádu, naše ekonomické experty. Já myslím, že ne každá strana má ex-prezidenta jako experta na svůj program. Tak se právě proto ptám, jestli by vlastně nebylo logického využít jako třeba lídra nebo do senátu, nebo nevím. Ale rozumíte, jenom se ptám. No tak teď má tuhle tu pozici, několikrát řekl, že říkám, kandidovat nebude, co na tom teďka mám špekulovat. No. Nešpekulujte. Děkuji moc za rozhovor. Děkuji.